Vážení rodiče, jak vás chtěla přivítat na naší desítce, že jste se sešli volně počtu, vám děkuji. A děti si pro vás připravili krásný příběh, krásné vystoupení, tak doufám, že si užijete a že vás trošku k tomu zhodu naladí a trošku vám dá tu vánoční atmosféru. A pro ty, kteří neví, proč je slavíme, tak se to dneska dozvíte. Přeji vám příjemný zážitek. Začíná v Galileji, městě Nazaretě. Je to již mnoho let, kdy vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby bylo provedeno v celé zemi sčítání lidí. Všichni se šli dát zapsat, každý do svého města. I Josef se vydal z Galileje do Judska, do města, které se nazývá Betlém, a do se dal s Marií zapsat. Marie byla s Josefem zasnoubená a čekala dítě. Už je čas, musíme se vydat na cestu do Betléma, abychom našli bezpečné místo v Betlémě, kde bychom mohli přenocovat.
Pozdrav Pánu hospodáři, nech mě a moji ženu Marii přespat ve tvém domě. Máme svou dlouhou cestu a má žena brzo porodí. Dejš to Pánu, rád bych, ale můj dům už je plný. Nemám místo pro tebe ani pro tvou ženu. Jdeš a pohlej se mě. Pozdrav Pánu hospodáři, nech mě a moji ženu Marii přespat ve tvém domě. Máme za sebou dlouhou cestu a má žena brzo porodí. Dejš to Pánu, nemám pro vás místo. Běžte se podívat sousedů, s mají nejvyšší stavení. Pozdrav Pánu hospodářko, nech mě a moji ženu Marii přespat. Přespat u nás není místo pro nějaké nouzkležníky. Táhněte dál a nerušte nás ve spánku. Josef s Marií nenašli někde místo pod střechou, kde by mohli přespat, a proto se uchýlili do chleva. Brzy Maria porodila dítě, zavěnovala jej do plenčiček a uložila do jesliček. Narodil
Maria. Anděl nám řekl o jeho narození. A hvězda, která zářila na nebi, nás nevedla až sem. Pastýři předali své dítěti a poklonili se. Pastýři se pak vrátili ke svým ovcím. Maria mezi tím kolébá děťátka a sladce zpívala. O třech mudrcích se také dozvěděl král Herodes. Zavolal si je k sobě. Vítejte, mudrci z východu. Z vás co měl tak daleké cesty? Viděli jsme hvězdu na nebi, která nás pomohla až sem, abychom se mohli poklonit králi Židů, který se zde narodil. Když to Herodes uslyšel, dostal strach, bál se, že ho narozené nebloudně připraví o trůn. Řekl tedy mudrcům: Jděte a najděte mi to dítě. A až ho naleznete, řekněte mi, kde ho najít, abych se mohl také poklonit. Nemluvil však pravdu. Chtěl si dozvědět místo narození jen proto, aby se narozeného dítěte zbavil. Mudrci se pak vydali na cestu a brzy dorazili k jesli. Sem se hvězda zjevila, která jak živa nebyla, jak jsme tu hvězdu viděli, nejsme si koně sebali, a Betlema sebrali. Mudrci předali své dary dítěti a poklonili se mu. Herodovi se už nevraceli, protože jim to anděl pověděl.
mě. Věřím, že